Na základě požadavků obcí ležících zejména u horního toku vodní nádrže Hracholusky se Plzeňský kraj už v roce 2017 zaměřil na přípravu studie pro zlepšení kvality vody. To, co omezuje rekreační využití Hracholusek, jsou sinicové vodní květy. Ty se pravidelně vyskytují zhruba od poloviny nádrže směrem k přítoku, to znamená zhruba od silničního mostu na Butov, a v některých letech postupují i dále ke hrázi. Prvním nezbytným krokem pro vytvoření studie bylo ve spolupráci se státním podnikem Povodí Vltavy spuštění rozsáhlého monitoringu. Ten se zaměřil na jakost povrchových a odpadních vod v okolí Hracholusek a trval více než jeden rok. Výskyt sinic je závislý na dostupnosti fosforu. Fosfor se do nádrže dostává přítokem, tedy mží. Takže vlastně musíme vyhledávat zdroje fosforu v povodí mže, a to je docela velké, a musíme přemýšlet, jak úniky fosforu z jednotlivých zdrojů zásadním způsobem omezit. Hlavním výstupem té studie bylo po to, co jsme specifikovali jednotlivé zdroje, tak výstupem byla opatření, která by tyto zdroje měla jakýmsi způsobem eliminovat či omezit. Tak to bylo v rámci studie navrženo celkem 176 opatření s celkovými náklady přesahující miliardu korun. Studie ukázala, že velkým zdrojem přítoku fosforu do Hracholusek jsou odlehčované odpadní vody, tedy ty, které při deštích vytečou z kanalizací obcí, a to bez jakéhokoliv přečištění. Od roku 2018, kdy byla studie kompletní, podniká Plzeňský kraj kroky vedoucí k odstranění tohoto problému. To velmi důležité je podpora měst a obcí v tom, aby lépe hospodařili se srážkovou vodou. Je to problém každého města, každé obce. V současné době je řada rybníků využívána také k intenzivnímu chovu takzvaných polodivokých kachen, kterých jsou to desítky tisíc v povodí Hracholusek, a tento chov sebou nese velmi výrazný vstup fosforu. Rybník už není jenom vlastně nějaká nádoba na ryby, která je hodnocená podle toho, kolik moc ryb dokážu vyrobit z jednoho hektaru, ale ten rybník má další četné funkce, včetně rekreační, krajinotvorné, pro podporu rozmanitosti rostlin a živočichů.